Takže čau lidi, jsem já. Nebudu říkat kdo, ale to prostě zjistíte. Dobrá, já se prozradím, já jsem prostě troll. Já jsem troll. Jak mé jméno je Trollface, ale já jsem prostě troll. Tohoto bude opravdu jenom hodně rychlý video. Mám tak na 8 minut. Takže si to by mělo stačit. Jinak jsem jedním z prostě jsem jeden z let's playerů, moderů, co dál, redstoneařů, no prostě elektrikáři, elektrikář jsem, moder jsem, let's player jsem pomocník. Jinak, jak vidíte, je docela dost to. Není zrovna moc brzo, není moc dlouho. Takže tohle je náš channel. Ještě se bude vzhled předělávat. Vidím, jak to dopadne. Podle toho, co se zase budou ty dva mašťáci měnit za skina. Jinak můj zůstává. A jinak, co bych vám ještě ukázal? Facebook, no ten vám ukazovat nebudu. No. Tak. Já nevím, co bych to. Tak já ukážu nějakou rychlou ukázku z Minecraftu. Když se bude jednat hlavně o Minecraft. Dáme si můj nový mod, který jsem udělal tak na zkoušku. Shit, to se jebe. Moc ne. Vidíte, je tma, tady jsou nějaký divný bloky a teď krásný svítící bloky. A jak vidíte, není to vůbec těžký. Prostě úplně primitivní obvod. Výhodou tohoto módu je, že místo toho, abych já tady stavěl nějaký úplně složitý redstone všude možně v té zemi, prostě kopal do země a prostě nějaký ty věci blbý, tak stačí si vzít takovýhle woodcarver
Jo, vidíte? Blockbreaker máme, takže jsou tu i timer, sequencer, NOR gate, RS gate, pulseformer, XOR gate, XNOR gate, AND gate, NAND gate, a takhle. No jinak je to velice zajímavý mod. A co ještě najdem? Jo, z těch lumarů se vyrábějí ty světla, co mám nahoře. Jsou tu i v tom modu jsou i nový ty suroviny. Je tam prostě spoustu věcí. Jo, a tady je teda Red Allow Fire. A to jsou ty kabely, takže já si vezmu... No, vezmu si takhle. Já nevím, tak si vezmu, ty jsou nový. Teď půjdeme někam ven. Ježiš, to se docela jebe. Si ještě rychle kouknu. 6 minut to celkem jde. Si tady postavím tak. Vlastně ty panely můžete dávat do jakýkoliv. Takže vlastně by to vypadalo, jako kdybyste vedli, jako kdybyste redstone, ježiš, jako byste redstone walls, no, řeknu to, jako byste redstone vedli skrz blok, akorát, že tady to nejsou redstone, akorát, že nějaký wire, já myslím, že v překladu to znamená kabel, prostě jsou tu kabely. No a jinak jsem na začátku tohohle modu, takže já budu z něho dělat let's play až v blízké době. Někdy tak dneska, tak za 9, za 8 hodin, no spíš za těch 9 nebo 10 hodin natočím, dám novou mapu a natočím nějaký videjko z tohohle, jenom tak 15 minut. Tak Minecraft už můžeme vypnout. Ale budu natáčet i klidně vám dneska, ještě než natočím to videjko než natočím nějaký ten preview, tak bych natočil, jak ten mod nainstalovat. Dal bych když tak linky do popisku videa. Jinak a nevím, co bych vám to ještě ukázal. No, moje tapeta originální mnou vyrobené Tron Legacy motorky. Já nevím, proč jsem je vyráběl, prostě jsem je chtěl, ale vypadá to epicky. Ještě tady to trololol. No, tady mám Steama, to teď nemám zaplýho, to nějak nevadí. Mám konvertor do OGG, to je na... to je
k modu, který se jmenuje Boombox. Ten taky ukážu, to je taky docela mazácký mod. A pak tu mám staho Downlandery, protože stahu za prachy. Mám tam ještě Terra, mě to tak nějak nevadí. Mám tu menu item, tady nějaký challenges, ani nevím, co to je. Si dáme... Tady mám Camtasia, Skype, nic, hry, všechno, Office. Mám Cinemu, Minecraft, vše, Black Hawka, gitara, Guitar Hero 3, no a jinak tu moc toho není. Tak já bych pomalu končil. Doufám, že se vám tohleto video líbilo. Jestli ano, dejte like, jestli ne, tak dejte like. No, když tak jsem prostě jsme začínající skupina prostě minerů a takhle hocičosi, takže no, tak nějak se to bude odvíjet a jinak tak dneska ještě natočím to videjko z toho, tak za 9 hodin a jinak jsem ospalý a jinak já nevím, budu natáčet ze všeho možného, klidně i z Guitar Hero 3, já nevím, udělám nějaký tutoriály třeba v Cinemě, hocičo si umím. No, to bude všechno, já už budu muset končit, chce se mi spát, takže samajte.